Jmenuji se Marek Veselý, je mi 22 let a jsem reprezentant České republiky v bezmotorové akrobacii na kluzácích. Jako zamával jsem, ukončil jsem se stavu a pak až si pamatuju 5 metrů nad zemí podrovnání a přistání. Ale to mezi tím vůbec nevím, kudy jsem letěl. Budu vděčný, když prostě budu moct lítat jakýmkoliv způsobem, kdekoliv, jakkoliv, s čímkoliv. Hlavně, abych byl ve vzduchu.